FPS, kvůli tady zufám a to mě upíči, kurva. Nice, týpek lende a skočí do ufa, jde mě šutit. Já už nešutí. Ne. Dobrý. Já jsem dáte, jo? No, ale já tady tak pobíhám, no a někoho hledám. U mě je borec, jo, když tak. Štětko slabá! Moc raček. Tak Matthew, to je nějaký slim cypher, pičo. To je toho pota, kam opět nervy, vole. To je stream sniper, vole, na mnoho procent dalo. Hej, máš ještě jedny šrovky? Kurva. Marku ho? Ty to čtyři? On sraček je na hit. Je krekla, je. Daj mu elka, co snipři. Kuba je uhala. To třeba byli hodní snipři. Kram týpek. Jo? Ja? Zniž to ufo, zniž ho, oni chcípnou. Zniž ho! Nechcípnou, vole. Chcípnou, vole. Nech... Aha. Jaže když padá toufa, vystoupíš, se přežiješ. Má. Tě pustě! Já chcípnu ty kokota. Je stroj, jo? Já se healuju, pusta. Já však chilluji. Já za to otravuju. 30? 105, 105, tady to 105, tady musel, tohle má málo, tohle má málo. Tady ty bejce je. Odebo, krypla. 27 white! Dělej, střílej, jo! Kokota, 28 white, 28 white, 50 white! Kamo, já střílim! Tady to 30 white taky! Kamo, oni oba nic nemají. Čekuť, jo? To je sračka. Máš řekli, jo. Jo, omysl. Počkej, čuluješ? Dobrý, jo. Ty pičo, kámo. Měl tu mytickou pulse rifle, jestli chceš. Ne, dobrý. A biga. Jo, biga si vezmu. Jo, další, dej ty! Ležím za tebou, ležím za tebou. 85. Hej, Marku. Já mám halo, může to vzít? Mare to polosta plus je sračka, kámo. Čekaj, budem snipe, budem snipe. Jeden už je blíž, bacha, jeden už je blíž. Já vím. Pravo. Já tě marknu. Ty dozad, kámo. Výborně. Já pedu k tobě. Bacha, padám. Můžu přestát. Dobrý, jde sám, sama sedat. Ok, nejsem. Box slide! Nice. 30, kreslej, jde. Bacha, další. Máš tady všechno. Jo, já se hýbu. Jedu na ty další. Nebo jak ho budeš šutit. 85, aho, dostal jsem hype. Je tady jeden big pro mě? Chopper. To nepotřebuji, chci big. Halo. Ta. Víčo, vole, vlk! Vzal to big. Jo, na. To oni tam fightí. Tak já půjdu ten big a jdem. Mám si ufa, jeba. Nebo mám zí ufa? Jak chceš, ale no, ale on je daleko, já nemám pet. Mám, brej. Nebo jako není daleko, já ho beru. Tak počkej chvilku. No čekám, tam dát nejsem. Jedu. Já tam dobíjám teprve. Já však v klidu, já půjdu za tím připravit. 30. Oh my god. Pokusu tu růžovou týku. 30 krekla. On fight a 32. Záda ti jde, záda, bez knock. Nechcílej, vole, no. Já nechcím, já jsem dead. Ok.
Markley. A dostal jsem tebe. Bacha, má slipu a ti nenajebe hlavně. No já potřebuji nějaký shieldy, flop pro něco. Máš, nemáš bigá, a? Máš, launch pad. Ne, nemám pad, nemám. Víš, ano. Crack na tom háji je. No, pušuj. Bajt, 60 bajt, dobrý. Dá. Vyjel, najdi UFO. Je kolem mě někde. Ježiš, on mi skoro do toho běhal. Marku, jsou marknutý, jo? Nebo jeden minimálně. Hej, jsou tady míně, vole, v poli. Já mám šest, ale kukuřice beru. Dostal jsem hit, kripla. Pušem. Zóna je ve sračka. Říkaj, se dám někoho, oni fajtí. Fajtí ty boty, vole. Jo. Já vidíš, že. Takže to má věc je cringe. Čest, kam co mi dává? No krenkle. Dobrý, co jsem 60. dostal? 36 dostal na nohy. Jsem stal bomby, vole. Berem high, nebo co se děje, Violeta? Já beru high. Neberu. Já bych nechci fight 1 ve 2, ale... 30 dostal? Já jsem dead asi. Já jsem dead. Byl to? On mi zdrhá, vole, furt někde. Hážu marker. Mě rychlej se, má zeď u mě. Spryl ho. Rychlej se mě druhej, jsem tak. Nejsem. Já ti nemůžu pomoct, byl to. Knock! Pomoc! Aaaa, u mě! Dobrý. Healuj se! Healuj se. Mám nula matra. Jsem v jeho boxu. Vidím ho. Přebím. Stopé za 7! Já nevidím. Jede? Nice. Jo. Kamo, prosím, něco místo tý pulse rifle, to je největší sračka, kámo. A já vidím. Takhle, střelo. Dead. Dobrý stream, jako to ti? Nemal jsem trafit, sorry. Shakeu. Uvidíš, a 3, 2, 1, tady. U mě. Do. Drž, můžeš pustit. No, teď je. No, jsem vyleza. Já se ho jdu finishnout. Chill, až tady máš big, pojď ke mně. Vyleta. On se dává míně, ten typ je nad náma. Kde je Big Pot? Na tý mrtvole to sámka. Jde mi je, jde mi je, půjči na mě. Tam skrze, počkej. Nedá. Dal jsi mu? Nedá. 33, vole, bude mě. 33, krak. Oni na ně lendí dozad, Čuluj. Do. Máme high. Jo, minus 70! Crack! Hra jsem ani hit. Jo, možná zabiju, ale já ho zabiju, počkej. Jo, on bacha, mají snipy, vole, ty kokoti. 85. Jo, ten nepušuje sám, hlavně. Pojď ke mně, vole, třeba. Jo, replaceu. 60! Crack! No! Hej, lendí na nás další, čekej! Jo. Minus 100. No. Jo, mě boxu, já neznám nabitý! Kamo, ty jsi nezabil z nikoho z těch dvou? Co? Vyhledaj, všichni jste solo, vyjeb se na to! Píč, no to je píč, co mám jako dělat. Aha, sež jedna ve jedna. Běž dolů, kámo, jeb to. Ne, on se prostě nevýhluje, ono bude... On je brainet, ty píča, ten člověk. U mě jako nefajti.
Oni fajtí! Já jenom prostě šel dole. Ty vole! Kol, ty jsi tak lucky! Hej, by the way, mě se s tou lever hraje strašně dobře, kámo.